o tom českým vyhledavači, o Seznamu. Co by tě zajímalo? No, placený link building je tam legální. Ne tak úplně. Musíš to kupovat jenom od určitých lidí a musíš to kupovat jenom na určitých místech. Takže jako weby, co prodávají placený články. Hele, já ti to vysvětlím. Je legální to prodávat, je legální to kupovat a pokud jsi majitel webu, tak s tím můžeš obchodovat i dále. S tím, že můžeš odkazovat sám na sebe, je to úplně jedno. Ale víš, co je nejlepší? Na Seznamu tě nemůžou penalizovat za placený link building. Prostě takový právo na Seznamu nemají. Tyjo, víc mi toho nemusíš říkat, tam jedu. Jo, to ti věřím. Hele, víš, co je zajímavý? Ty drobný rozdíly, které jsou na Seznamu vidět. Nějaký příklad? Hele, vem si, přijdeš na Seznam a tam jsou u vyhledávání obrázky. Teď se nebavím o nějakým malým náhledu. To jsou prostě obrázky jako kráva. A nebo placený katalog. Uděláš tam zápis a on se ti normálně zobrazuje mezi organickým vyhledáváním. A další věc, personalizace. Prostě na Seznamu jsou všechny výsledky stejný. Žádná personalizace. Ale a víš, jak říkají na Seznamu AdWords? Oni tomu neříkají AdWords? Ne, nemůžou, jako velmi anglicky, takže proto musí mít jiný název. No, jak tomu říkají? Říkají tomu S-click. S-click. Tak říkají page ranku. Rank je prostě rank, akorát, že tady tomu říkají S-rank. S-rank. A edge rank? To nevím, na českém Facebooku jsem nebyl. Hele, a víš, co taky tam zkoušeli? No. Normálně, ale maticový zobrazení. Ty vole. Hele, fakt, že jo, nekecám. Na vlastní oči jsem viděl, jak to v té sračce močili. It was a teenage wedding and the old folks wished him well.